Míšo, potkáváme se tady na československém plese, tak co vy a plesy, jak často se vyrazí? Jednou za rok. V podstatě jenom na československý ples od doby svého maturitního plesu. Tomu moc nedávám, ale vzhledem ke svému československému původu, tak ten Čechoslovák ve mně tuhle příležitost nikdy nevynechá. A co dnešní výběr šatů? Ten byl naprosto jasný, protože já jsem dneska ladila ke šperku. Šperk byl zásadní, neodmyslitelnou součástí dnešního outfitu, protože to jsou, tohle všechno je ze seriálu Zlatá labuť. A já jsem se řekla, že to vynesu, protože 20. dubna to potom vydražíme ve prospěch dobročinných účelů společně s ostatními předměty z tohoto seriálu v rámci dobročinného bazárku mých skvělých kolegyní Šárky Krauzové a Kristýny Ryšky. No a k tomu šperku jsem vlastně ladila i ten zbytek. No a jak dlouho zabrali celkově přípravy i s líčením a vlas? Tak líčení mi trvalo 40 minut společně s tou svíčkou, kterou jsem u toho vařila. Na ty vlasy jsem si teda už netroufla, přece jenom nejsem úplně profík, abych tu pokládanou vlnu dala tak, jak jsem chtěla. Takže to dělal profesionál, děkuji Olgo. A zbytek jsem si rychle oblíkla. Ty rukavice dost vyřeší manikúru. A pružní samé dost vyřeší i těch 5 chodů, které jsme dneska skoro snědli. No ale každopádně vy máte skvělou figuru, tak jak se udržujete fit? Jste úžasná, já myslím, že to je daný geneticky. Já se přiznám, ač nerada, že proto úplně moc nedělám. Takže nejste nějaká horlivá sportovkyně? Nejsem. Nejsem taková, jaká bych měla být nebo jaká bych chtěla být. A ještě se chci zeptat, jak se vlastně daří dětem, pokud se nepletu, vy máte doma puberťáky. Mám puberťáky a jednoho 5letého prepuberťáka. Já myslím, že když mají takovouhle matku, takže se jim nemůže dařit špatně, si myslím já. Co si myslí oni, na to se budete muset zeptat jich. No jaká jste maminka, jste přísná nebo spíše kamarádská? Já si vždycky říkám takovou mantru, že jsem nejlepší máma, jakou v daný okamžik dokážu být. Lepší už nedokážu být a zbytek necháme potom na jejich hromadných terapiích do budoucna. No a co ta puberta, jak moc to s nimi tříská? Já myslím, že jsem byla horší. Vzpomínáte, byla jste zlobivá? Bohužel vzpomínám i mé okolí, takže já se nemůžu stěžovat. Co nějaký zážitek nejhorší, kterým jste potrestala rodiče? Já myslím, že celkovým bytím, protože ono se říká, je to taková klišé věta, která ale opravdu platí, že děti se potřebují v toto období vzdálit, aby se pak mohly přiblížit. Takže někdy až doslova překousávají tu pupeční šňůru a jenom musíte být trpělivý, milující a čekat, že jednou se to zase posune k lepšímu. No a co vás ještě teďka čeká vlastně v nadcházející době? Ježíš, mě čeká tolik věcí, jako já mám nákupní seznam v hlavě, že když s váma mluvím, tak furt nakupuju. Samozřejmě pracovně mě toho čeká taky spousta. Teď si úplně nevybavím, co konkrétně, ale hraju divadlo, budu natáčet, čekám nějaká audioknížka a hlavně mě čeká život, no. To je jako jediné, na co se člověk těší a co se nedá naplánovat dopředu.